Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na románovou filozofickou Bibli všech radikálních kapitalistů, knížku Atlasova spoura od americké autorky ruského původu Ayn Randové. A když říkám Bibli radikálních kapitalistů, tak tím nemyslím kapitalisty jako jsem já a nejspíš i většina z vás, tedy takové, kteří si chápou, že kapitalismus je asi nejlepší systém ze všech špatných systémů, které máme v současné chvíli k dispozici, ale zároveň uznávají nutnost existence vlády, daní, regulací systému sociálního zabezpečení a možná dalších věcí. Jo, no, tohle ne. Myslím tím skutečně radikální kapitalisty, kteří si myslí, že volný trh je samospasitelný, že vláda by buď vůbec neměla existovat, nebo by se měla omezovat jen na provoz některých složek nezbytných pro fungování státu, že policie nebo armáda. A zároveň si myslí, že danění je krádež a že sociální systém je nemorální nesmysl a Každý si má postarat sám o sebe, případně se spolehat na charitu. A já budu ve zbytku videa tuhle skupinu nazývat souhrným názvem libertariáni, i když ti mají spoustu, možná i desítky podkategorií, jako jsou minarchisti, anarchokapitalisti, objektivisti, zastánci rakouské školy a tak podobně. Já s tím, že tyhle kategorie se mezi sebou různě překrývají a jejich definice většinou záleží na postojích konkrétního člověka, který se o jejich definici pokouší. No, někdo se bude prohlašovat za anarchokapitalistu, někdo za libertariána, někdo za minarchistu, ale ve výsledku rozdíly mezi nimi budou spíš malé. A ažkoliv u nás je myslím populárnější termín anarchokapitalismus, tak já budu přesto mluvit o libertariánech. No především proto, že samotná Ayn Randová anarchokapitalisty nesnášela a říkala, že jsou to pravicoví hipíci. I když rozdíly mezi oběma ideologiemi opět jsou podle mě spíš zanedbatelné. Mimochodem rakouský ekonom von Mises, který je pro ANCAP totéž, co je Marx pro komunisty, tak ten psal rendové obdivné dopisy. A zároveň bych měl ještě ujasnit, že existují i levicoví libertariáni, anarchokomunisti, anarchosyndikalisti, ale o těch dneska nemluvíme. Jo, kdykoliv teda ve zbytku videa použiju termín libertarián, mluvím o jejich ekonomicky pravicové mutaci. Jo, pokud se vám dejme tomu vybaví, že třeba Noam Chomsky se prohlašuje za libertariána, tak ten dneska s ním nebudeme pracovat. No a Atlasová vzpoura je extrémně vlivný filozofický román, jakkoliv zároveň vysmívaný a patří k nejprodávanějším textům. Mezi svými oblíbenými díly ho uvádějí takový velikáni jako Donald Trump nebo Glenn Beck. A v Americe existuje vyloženě institut a intrendové, takový think tank se tomu říká, že jo. Atlas Society existuje, která očividně k dílu rendové odkazuje už svým názvem. No, a kniha dále figuruje na desítkách různých seznamů nejvlivnějších či nejlepších knih, ať už 20. století nebo rovnou celé historie. Získal řadu ocenění, No, takže prostě dneska budu kritizovat, ale opět kopu nahoru, ne kopu pod sebe. A mimochodem v roce 2013 dokonce skupina libertarianů se pokusila v Jižní Americe založit církev Johna Golta, což je jedna z postav Atlasových spoury. Ku podivu se ukázalo, že to byl podvrh, který chtěli jenom vytáhnout peníze z obdivovatelů Rendové. No a tahle obliba in Rendové a Atlasových spoury je v první řadě hrozně divná. No, protože o tom mluvil jeden z těch amerických stand-up komiků, který. Ale, že jo, pro Levici očividně nemá co říct taková kniha. Kvůli svému sociálnímu darwinismu, očividným pohrdáním chudými a neúspěšnými. Randová je přímo nazývá parazity. A při nejmenším americkou pravici zase musela Randová dráždit jednak ostentativním ateismem a jednak tím, že měla na svou dobu celkem feministické postoje. Mimo jiné silně podporovala právo žen na potrat, což jak vidíme v posledních dnech je v Americe mezi konzervativce pořád naprosté tabu. No, a kromě toho sama Rindová byla dost kontroverzní postava. A i když úplně pominu její dost podivný soukromý život, myslím milostný, tak na vzdory své filozofii mimo jiné ke konci života pobírala sociální dávky. Takže se zařadila mezi ty takzvané parazity, ale ona si to pak nějak obhájila. A v pokrytectví, myslím, k filozofii patří především k té politické. Stejně tak nejhlasitější dnešní zastánci marxismu bydlí v mnoha milionových vilách a řídí nejdražší auta. Ať už je to Hasan Piker nebo Sam Seeder nebo další. No a proč je úspěch té knihy záhadou pro mě osobně jakožto literárního kritika? Hlavně proto, že ta kniha je z literárního hlediska absolutně příšerná. Schematická, nekonzistentní, nelogická, plná logických i etických protimluvů. Nemluvě o totálně neživotných postavách, jenom karikaturách, dialozích šustících papírem, při nejmenším pochybné filozofii. Já říkám pochybná filozofie, najdou se kritici, kteří ji označují za vyloženě fašistickou. No, pokud by vás zajímalo víc na tohle téma, doporučuji video kanálu Radical Reviewer, odkaz pod videem. Jehož autor srovnává myšlenky Atlasově v Spoury se slavnou definicí fašismu od Umberta Eka. A to jde podle mě zase trošku daleko, protože některé jdysi fašismu či nacismu sice libertariánství vykazuje, a tudy jde říct o prakticky jakékoliv ideologii. Prostě už protože fašismus je obtížně definovatelný a Eko zavedl nějakých těch 14, tuším, definic fašismu, ale některé ty definice napasujete na jakoukoliv ideologii. No. A kromě toho ty zmiňované rysy fašismu u Ayn nebo obecně u libertariánů většinou nemají stejnou motivaci jako u nacistů. No, ona se uvádí, dejme tomu, antiintelektualismus. O tom jsem mluvil v samostatné epizodě, že je to typická známka fašizace. Jo, jenže nacisti ho používali spíš že k diskreditaci židů ten antiintelektualismus, protože Židi byli v akademii velice vlivní v té době. A jsou vlastně do dnes hádám. za to u libertariánů je, myslím, antiintelektualismus motivovaný spíš tím, že mezi akademickými ekonomie téměř nikdo nebere vážně. Nebo že ho prostě potřebují používat na to, aby mohli popírat klimatickou změnu, protože se jim nehodí do ideologie. Že jo, ale... A druhý argument bývá ten, že především mezi anarchokapitalisty je skutečně celkem velká koncentrace regulárních nacistů. Opět spíš mezi těmi americkými. Očividně nemám přehled o, že, o nějakých brazilských libertariánech. Ale dejme tomu Stefan Malenu, je celkem známá figurka. Jo. A, a že tady ty lidi, tady ty fašisti, kteří se hlásí k Ankapu, oni se myslím ve skutečnosti na anarchokapitalismus nevěří, jako na ideologii. Spíš se za ním ukrývají. Hlavně proto, že v rámci toho diskurzu můžou relativně beztrestně mluvit o těch svých bílých etnických státech a zaklínat se tím, že černoši nebo židi si můžou založit svůj vlastní stát, bla, bla, bla. Ale prostě, abych to zkrátil, tak úplně z nějakých fašistických tendencí bych nejspíš Ayn nepodezříval. No a když jsem vyjmenovával, proč je Atlasova vzpoura špatná z literárního hlediska, ten schematismus, karikatury a tak dál, tak na druhou stranu musím říct, že jsem si čerbu té knihy vlastně svým způsobem užil. A pokud máte čas na to číst tisíce stránkové špatné romány, tak k vám je nejspíš musím doporučit. Jo. Jednak protože ta kniha spadá do kategorie textů, které jsou tak špatné, až jsou zábavné. A jednak protože navzdory všem výhradám, zkrátka rindována nebyla jako úplně špatná spisovatelka. Jo, některé její narrativní postupy jsou celkem chytré, a vynalézavé. Jo, a ona se považovala za gény, a to samozřejmě nebyla. Byla to prostě průměrná spisovatelka, ale to řemeslo ovládala. K tomu se ještě dostaneme. Ale ještě jsem chtěl říct k tomu problému, že ta kniha je tak špatná, až je zábavná. Jo, tato fráze se celkem často používá, že jo. Ale upřímně, kolik takových filmů nebo knih skutečně znáte? mně přijde, že většina děl řazených do téhle kategorie je prostě jen strašně špatná a nudná a občas v ní objevíte nějaký poklad. Jo, ale ne zas tak nechtěně zábavný, aby vám stálo zatočí číst kvůli tomu celou knihu nebo se dívat na celý film. Jo, to už spíš, že si pustíte nějaký ze střih nejhorších filmových momentů na YouTube nebo něco takového, ale nebudete se dívat na ty konkrétní filmy. No oproti tomu ale Atlasova vzpoura je tak špatná a směšná, tak konzistentně, že jsem se určitě by skutečně bavil. Jo, jinými slovy, kdybych nevěděl, že to bylo myšlené vážně, považoval bych to za výbornou parodii. No, pro ilustraci moje partnerka četla minulý týden něco od ho zloděj času myslím, a já jsem se smál mnohem víc a častěji než ona. A to, to, byl jen takový úvod teda pro ty, kteří vůbec nevěděli, o čem a o kom dneska bude řeč. A tak si můžeme teda povědět nějaké nezbytné minimum o autorce a pak už budu mluvit přímo o Atlasově v spouře. A mimochodem dneska budu brát víc než obvykle v úvahu osobnost autora, protože Atlasova vzpoura je román filozofický. Jo, nemá sloužit jenom k zábavě nebo k poučení, ale vyloženě k propagaci konkrétní ideologie. Takže nemá smysl v tomhle případě striktně oddělovat autora od jeho díla. A teda in Rendová se narodila roku 1905 v Petrohradu a její skutečné jméno bylo Aliza Zivověvna Rosenbaumová, což vám napoví, že to byla původem ruská židovka. I když opět je to židovka pouze etnicky. Jak už jsem zmiňoval, byla to zaretá ateistka. To je taky celkem časté u libertarianů. A po dokončení školy ale emigrovala do Ameriky a podobně jako tisíce dalších ruských emigrantů si sebou převezla absolutně nenávist k marxismu, socialismu a všem jejím denominacím. No, inže do Ameriky odešla proto, že obdivovala volný trh a kapitalismus, jehož byly spojené státy vždycky průkopníkem, takže ji pak ve 30. letech šokovalo, když Prezident Roosevelt v odpovědi na hospodářskou krizi a krach burzy zavedl ten tzv. New Deal, že jo? nový úděl. To znáte, to se teďka znova používá v souvislosti s tím zeleným novým údělem. Na tohle to odkazuje. A teda ten původní Rooseveltův New Deal, to, byla prostě, to byl prostě vlastně vládní program, jehož součástí byla mimo jiné, mimo spoustu dalších jiných věcí, tak jeho součástí byla i výrazná pomoc nezaměstnaným Američanům. No, v tom ale Rendová spatřovala plíživý nástup komunistických manírů i v Americe. Takže se prostě bála, že uprchla z jednoho komunistického pekla a v Americe se začne vytvářet nové. No a nejprve se Rindová pokoušela prosadit jako spisovatelka a scénáristka, ale dlouho se jí nedařilo, což se změnilo až v roce 1935, kdy vyšel její román The Fountainhead, český zdroj, který sice ze začátku nikomu moc nezaujal, i když tedy autor do té knížky tvrdí, že ano, ale není to pravda. A, ale později vznikla filmová verze s hvězdným Gary Cooperem v hlavní roli. Byl takový Johnny Depp. 30. 40. let. A, takže pak došlo ke klasické situaci, kdy se lidi po úspěchu filmu začali zajímat taky o knižní předlohu. No a krátce se na to vydal další prózu, Anthem, nebo český chvalospěv, což je dystopická novela o temném světě, ve kterém totálně zvítězil socialismus a kolektivismus. Dokonce i zájmeno já se zásadně nahrazuje v tom světě kolektivním zájmenem my. No a v 50. letech začala práce na svém magnum opus na Atlasově v Spouře což teda je dystopický román a zároveň manifest její filozofie, kterou nazvala objektivismus. <těk> Údajně ji chtěla nazvat existencialismus, ale zjistila, že ten termín už ji zabrali francouzi. No a já jsem se rozhodl, že přistoupím na autorčinu hru a nebudu oddělovat fikce a filozofii. Jo, nejbrž budu postupně komentovat děj románu a přitom nějak vysvětlovat filozofii, kterou se v něm snaží autorka prezentovat. A s tím, že děj budu očividně extrémně zjednodušovat, protože jeho podrobnější zhrnutí by zabralo tak dvě hodiny samo o sobě. A kdybych měl ještě mluvit o všech odbočkách a vedlejších příbězích a příbězích a vedlejších postav, tak tady budeme do večera. Pokud se teda nedíváte večer, v tom případě bychom tu byli do rána. A začít můžeme nějakým časoprostorovým zasazením, které je samo o sobě celkem neobvyklé. No, Kde se jedná buď o nějakou alternativní realitu, nebo o blízkou budoucnost z pohledu rendové a její doby. E, s tím, že prakticky celý svět z e, toho fikčního světa je ovládaný socialismem. Nebo spojené státy jsou poslední baštou kapitalismu, ale i v nich jsou stále patrnější socialistické tendence, které prosazují především tzv. loupežníci z Washingtonu. Myšleno politici a loupežníci, protože vybírají daně a dávají peníze chudým, které zase vypravěčka nazývá parazity či příživníky, jelikož v životě nic nedokázali a přesto dostávají peníze. Takže vlastně celá ta kniha, ty všechny postavy se dělí jenom do tří skupin. buď jsou tam loupežníci, politici, nebo paraziti, chudí lidi, nebo podnikatele. Ty jsou ti dobří jediní. No, a socialismus ale prosazují teda i různé postavy filozofů, literárních vědců, ale i někteří podnikatele. No a přestože postav je v knize spousta a často se je střídá fokalizace, jo, to znamená, že se díváme z pohledu různých postav, tak za protagonisty první poloviny knihy můžeme jednoznačně považovat jednak majitele oceláren Henka Jordana a jednak mladou dámu jménem Dagny Tegertová, která je de facto ředitelkou železničářské společnosti Tegert Transcontinental. Říkám de facto ředitelkou proto, že de jure ředitelem je její bratr James, který je ale přesně tím typem slabožského socialisty, který se neustále ohání tím, že je jejich povinností pomáhat chudým lidem a chudým státům a starat se i o jiné věci než o výdělek, třeba o dobré vztahy s jinými podnikateli, o PR či o dobré vztahy s politiky. Oproti tomu jeho sestra Dagny je jednou z mnoha postav představujících v Atlasově v spouře typ postavy, které jsem si pracovně nazval Uber Businessman. To znamená, je extrémně pracovitá, inteligentní až geniální, nezajímá jej nic jiného, než vydělávat peníze a za každou cenu se řídit pravidly objektivní logiky. A tady těch e businessmenů je v knize celá řada a všichni jsou úplně stejní. Jo, nemají žádnou empatii ani altruismus, zajímá je jen jejich práce a výdělek, všechno řeší logicky, se stojickým klidem a mezi sebou se vždycky navzájem ujišťují, jak jen oni jsou ty majáky rozumu a objektivity v šíleném rozpadajícím se světě. A jejich genialita a dokonalost je u všech postav jako přeskupírak. No, v první řadě všichni symbolizují takový ten klasický americký individualistický narrativ o tom, jak už od dětství tvrdě pracovali a z nejnižších pozic se vypracovali na majitele a ředitele obřích korporací. A tohle byl první z mnoha momentů, kdy jsem si při četbě říkal, že kdybych nevěděl, že je to myšlené je vážně, rozhodně bych si myslel, že Rendová napsala nějakou parody na ideu amerického snu. Mimochodem, skoro všichni i pro podnikatelé jsou sice dědicové, a jejich firmy založili jejich předkové, ale všichni si zároveň museli pozici ve firmě vybudovat. Takže třeba ta Dagny do firmy svého otce nastoupila v 16 letech jako spojovatelka v nějaké zapadlé vesnické stanici, protože přesně takhle to samozřejmě v reálu funguje. Že? A konkurent i přítel protagonistky Dagny, nejbohatší muž světa, Francisco da Anconia, tak to je úplně nejvtipnější případ. Můžeme si nejdřív přečíst zmínku o jeho předkovi a zakladateli toho rodinného podniku. Omlouvám se, že budu tady teďka strašit s telefonem. Cituji. Sebastian Anconia, Franciskův předek, opustil Španělsko před mnoha staletími. Svou vlast opustil, protože vrchnímu inkvizitorovi se nezamlouvaly jeho názory a během jedné dvorské hostiny mu doporučil, a tě změní. Sebastian Anconia vchrstl inkvizitorovi do tváře obsah své číše a uprchl dřív, než se stráže vzpamatovaly. Protože přesně tak to funguje. Ve Španělsku nechala všechno své bohatství, své venkovské sídlo, svůj mramorový palác i milovanou dívku. Přesně tak to funguje. Jako prvním, jeho prvním šlechtickým sídlem v Novém světě byla dřevěná chatrč na úpatí argentinských ant. Celé roky se od úsvětu do soumraku lopotilo s krumpáčem v ruce s pomocí hrstky rozličných zatulaných existencí. Dezertérů z armád jeho bývalé vlasti, uprchlých trestanců, hladujících indiánů. Konec titace. No, tady tedy taková naivní pohádka pro 11-leté kapitalisty. Navíc strašně blbě napsaná a z historického hlediska úplně absurdní. Vchastl vrchnímu inkvizitorovi do, do tváře číši víne. No a samotný Francisco pak v mládí od 12 let chodil v noci potají pracovat do továren, naučil se několik jazyků, vystudoval několik oborů, od strojírenství a matematiky až po filozofii. A kromě toho byl absolutní talent na všechno. Takže třeba když vzal poprvé do ruky baseballovou pálku, odpálil home run. Když poprvé řídil motorový člun, tak prostě jel rychleji než všichni ostatní na tom jezeře a tak dál. opět, pokud vám to přijde jako nějaká parodie, tak věřte, že Reindová to všechno myslela smrtelně vážně a považovala se za geniální autorku a filozofku. S tím, že nejvtipnější na tom je to, že samotní e podnikatelé jsou vždycky zároveň manažeři, inženýři a vynálezci v jednom. A filozofové. A všechno ve firmě vždycky sami vymýšlejí a aplikují tedy rendová očividně propadla té pubertální představě o tom, že dejme tomu Elon Musk sám vymýšlí, navrhuje a staví produkty své firmy. Konkrétní příklady si ukážeme, až budeme procházet děj. A mimochodem, jak jsem před chvílí zmiňoval, že to dílo má na první pohled feel parodie, tak nejsem zdaleka sám, kdo měl tenhle pocit. Je to většinová představa, si myslím. V, době natáčení videa jsem si otevřel zmiňovanou kritiku Atlasově vzpůry od kanálu Radical Reviewer, což je zdaleka nejdelší a nejpromyšlenější analýza té knihy na YouTube. A jeden ze dvou komentářů s nejvyšším počtem lajků říká přesně to, tedy že parafrázuji, kdybych neviděl, že je to myšlené vážně, myslel bych si, že ta kniha je antikapitalistickou satirou. Komentář s největším počtem lajků pak jenom cituje z blogu spisovatele a scénaristy Johna Rogersa, který napsal takovou pěknou, i když průhlednou, glosu. Cituji. Existují dva romány, které dokáží změnit život 14-letého knihomola. Pán prstenů a Atlasova vzpoura. Jeden z nich je dětinské fantazy, které často u čtenářů odstartuje celoživotní obsesy jeho neuvěřitelně hrdinskými protagonisty, což později u lidí vede k emoční otupělosti, společensky zdevastované dospělosti a neschopnosti vyrovnat se se skutečným světem. V tom druhém románu vystupují skřetí. Konec citace. No a tedy kde začít s dějem? No, máme tedy sourozence Tegertovi, z nich eh, Dagny je dokonalá i businessmenka, která řídí filmu ze zákulisí, zatímco její bratr James je loupežník, zbabělec, neschopný podnikatel a levicová sněžná vločka, jo, které neustále leží na srdci, že oni jakožto podnikatelé vydělávají peníze, které nikdy nedokáží utratit, zatímco zbytek světa hladový. E, zároveň se ale nejspíše Rendová byla vědomá toho, že spousta čtenářů nebude chápat, co je na postavě Jamesa špatně. Protože to asi zní celkem logicky, že jo? takže vykreslila jeho i ostatní podobě smýšlející postavy tak, že jim ve skutečnosti nejde o blaho chudých, ale že jen závidí bohatým. Což je klasické kliše, které pravice používá proti levicově smýšlejícím lidem dodnes. Zároveň nevím, nevím, jak může James závidět bohatým, když on sám je jeden z nejbohatších lidí na světě, ale co už. No, kromě toho jsou všichni podobní loupežníci sociálně citliví jenom na oko a ve skutečnosti používají levicové ideje k tomu, aby si sami nakradli. A ono tohle je téma, které se jako žlutočarná nit stáhne celou knihu. Totiž, že Rendová své myšlenkové odpůrce ukazuje tak, že jejich ideologie je špatná, ale zároveň jsou to všechno i lidi špatní eticky a charakterově a skoro vždycky i vzhledově. Opět takový středověký postup. A často proto, že nám to vypravička prostě říká, aniž by nám to ukázala. Yeah. A zároveň prezentuje odmítané filozofické postoje v jejich karikované podobě. Takže je pak pro ně snadné nepoučené čtenáře přesvědčit, že jsou ty postoje špatné. Jo, a přestože ta kniha je několik desítek let stará, tak v ní najdeme spoustu pěkných paralel se současným politickým a filozofickým diskurzem. Dobře, třeba všichni takzvaně zlí filozofové v filozofové neustále mluví o kontradikcích, jo, což je očividná narážka na marxismus. Všechno tady narážka na marxismus. Dobře, ten s tímhle termínem pracuje z husta? Heckl konec konců, ještě před Marxem. Ovšem Rendová prezentuje karikaturu, přemýšlení o kontradikcích která se v své vzpouře manifestuje vlastně jenom tím, že všechno je v kontradikcích se všem, takže neexistuje žádná objektivní realita a všechno je subjektivní. Nepochybně vidíte podobnost se současným nepochopením postmodernismu. No, a tohle je pěkně vidět třeba ve scéně, kdy nějaká studentka filozofie naříká, že při dobrovolnických pracích u nějaké katastrofy viděla matku naříkat nad mrtvým dítětem. A ten parazitický učitel filozofie jí odpovídá, že nic není objektivní a že ta matka nejspíš vůbec neexistovala a že to dítě ani nemuselo být její a tak podobně. No, což opět v rámci marxistického uvažování je takové tvrzení úplně absurdní. Jo? že jo, to, marxismus je materialismus. A v materialistické filozofii prostě není pro takovouhle metafyziku místo. A i kdybyste něco podobného chtěli tvrdit o postmodernistech, kteří ještě ani neexistovali v době, kdy psal Rendova, tak budete asi o 4 mm blíž v pravdě než v případě marxistů. Ale pořád by to o vás vypovídalo jenom to, že postmoderní filozofie znáte tak maximálně z Wikipedie nebo z výlevu Jordana Petersona. Ale dobře, takže prvních několik set stránek sledujeme zápletku, která se točí především ohledně stavby železnice v Mexiku, kterou si ten James Taggart vzal do hlavy, hlavně proto, že Mexiko je chudá komunistická země a on chce pomoci jim lidem. Opět tohle je podávané jako něco a priori negativního, že absurdně bohatý podnikatel chce zajistit dopravu lidem z chudé sousední země. No ale Jamesova sestra, Uber businessmanka Dagny, samozřejmě chápe, že zrádná mexická komunistická vláda železnici znárodí, jakmile bude dostavěna. Takže to za Jamesovými zády zařídí tak, že vybuduje železnici z nejhoršího materiálu a nasadí na ní vyřazené vlaky a lokomotivy. Takže když pak zrádná komunistická mexická vláda železnici skutečně znárodní, tak jsou ztráty pro jejich firmu minimální. No a tahle zapletka zabere prvních 100 stran knihy a má prostě sloužit jako důkaz toho, že levičák James je nepraktický idiot, zatímco kapitalistka Dagny je prozíravá bohyně obchodu. A ten kontrast mezi nimi je pak vykreslovaný na mnoha různých rovinách. No, mimo jiné na jejich popisu, kdy Dagny je neustále chladná, logická, objektivní, sportovní, šarmantní, zatímco James je pořád zbabělý, třese se mu hlas, úpěnlivě Dagny o něco prosí, vsteká se a tak podobně. A vypravička pořád opakuje, jak všichni zaměstnanci železnice Dagny milují a James se nesnášejí, navzdory tomu, že Jamesově se pořád jedná o blaho zaměstnanců. Zatímco Dagny pořád dokola opakuje, že jí jde jenom o zisk, nehodlá se od ní s někým dělit, zakazuje zakládání odborů a podobné věci. Takže dělníci mají prostě všechny důvody nesnášet a Jim se mi trádi, ale logika Atlasovy vzpoury funguje jinak. No. A jinými slovy, ono to funguje tak, že obyčejní lidi v Atlasově mají v méně absurdním měřítku, ale přesto charakter domácích skřídku z Harryho Pottera. Že jsou to otroci a jsou za to rádi. A pokud je chce někdo otroctví zbavit, tak ho považují za zbabělce. Nebo blázne. No a druhou linii příběhu pak reprezentuje v první polovině knihy další, e Businessman, Hank Reardon, jediná z postav kapitalistických gigačidů, který svůj majetek nezdědil, ale vypracoval se z běžného horníka na majitele největších ocelářských hutí. Protože prostě pečlivě a poctivě pracoval a spořil si, a tak se z něj stal milionář. A protože přesně takhle to funguje. A Reardon objeví tajemnou Riordanovu ocel, jo, sám je vynalezne, což je materiál lehčí, silnější a přesto levnější než běžná ocel. To jen k tomu, jak jsem předtím zmiňoval, že všichni e jsou zároveň i geniální inženýři, manažeři, filozofové, sportovci a samozřejmě taky výborně vypadají. Mimochodem filozofové jenom do té míry, že citují Aristotela. Z nějakého důvodu se zasekla Rendová fantické filozofie. No, jenomže loupežníci z Washingtonu, politici, se z nějakého důvodu R Ridenové oceli bojí, nejspíš kvůli hrozícímu monopolu, takže se nejdřív pokoušejí zdiskreditovat s pomocí zaplacených vědeckých studií tolik ke zmiňovanému antiintelektualismu. A když potom i Rierden s pomocí Dagny dokáže, že jeho ocel je nejvíc nejlepší na světě, tak mu zákeřní vládní loupežníci pomocí regulací začnou aspoň kecat do toho, komu a v jakém množství smí ocel prodávat. Jo, a téma regulací je myslím další bod, u kterého bychom se mohli na chvíli zastavit. Že i tady rendová buď netuší, jak regulace fungují, nebo se ji úmyslně snaží karikovat. Dobře, v reálu prostě regulace fungují třeba k tomu, aby nevím, zabránili podnikatelům vydělávat peníze tím, že hazardují se zdravím svých zákazníků. Takže díky regulacím třeba nesmí zemědělci používat karcinogenní hnojiva nebo něco takového. Stavaři nesmí dávat elektrické zásuvky moc blízko vodě. A farmaceutický průmysl, jim tomu, nesmí do běžných léčiv přimíchávat návykové látky. Ve světě Atlasu je ale vládní regulace zásadně jsou absurdní a slouží jen k šikaně podnikatelů. No, takže třeba železniční dopravci můžou do vlaku zařadit jenom polovinu vagónu, které by lokomotiva ve skutečnosti utáhla. Případně, abych se dostal blíž svému vlastnímu písečku, tak jeden z parazitických literárních kritiků prosazuje pravidlo, že každé knihy se smí prodat jen 10 000 výtisků, aby měli úspěch i méně talentovaní spisovatele. Protože opět v libertariánském uvažování obecně se dobrá kniha pozná podle počtu prodaných výtisků a literární kritici vědí houby, protože antiintelektualismus. A samozřejmě nikdo netvrdí, že regulace jsou vždycky správné, ale zároveň absurdní se myslet, že nemají žádný smysl nebo slouží jenom, jenom k šikaně podnikatelů kteří samozřejmě chtějí za každou cenu odvádět dobrou práci a nikdy by ani nenapadlo vydělávat peníze pomocí hazardováním se zdraví svých zákazníků. Vys třeba sedm vedoucích představitelů tabákového průmyslu, kteří v roce 1994 před kongresem americkým přísahali, že nikotin není návykový. Nicméně vlivem různých nespeslných regulací, danění a celkové neschopnosti vedení státu se Amerika postupně propadá do stále větší deprese, podniky hromadně krachují a stády do nich dosazuje své lidi, kteří ale nejsou schopní firmy řídit. Takže celá americká ekonomika kolabuje a vlastně každodenní dochází ke katastrofám, při nichž umírají stovky lidí. Zároveň ale v náznacích začínáme tušit druhou, trošku mysteriózní nebo detektivní zápletku románu, protože zjišťujeme, že z Ameriky záhadně postupně mizí různí vzdělanci, umělci a inženýři. A nikdo neví, co se s nimi děje. Tohle je mimochodem důvod, proč jsem na začátku říkal, že Atlasovu spouru nelze odepsat jako úplně totálně blbé dílo, protože tuhle linie podle mě rendová vybudovala vážně zajímavě. Nejdřív totiž zjistíme, že před několika lety zmizel oblíbený hudební skladatel protagonisty Dagny, nějaký pan Haley. A není to kdo ví, jak rozebírané. Prostě jenom odešel do důchodu, na což měl věk a už o sobě nedal vědět. Což u umělců, myslím, není nic zase tak nečekaného. A mimochodem ten skladatel samozřejmě psal tradiční vážnou hudbu. Žádný degenerovaný jazz nebo pop nebo něco takového. I v tomhle je kniha konzistentní z názory velké části současných pravicových radikálů, kteří pořád mluví o za zašlé slávě klasické hudby a klasické literatury dávají do kontrastu s pokleslým uměním současnosti. I když pak obvykle neumí vyjmenovat ani dvě díla od Beethovena. A mimochodem, jako kdyby třeba jazz nebyl harmonický i rytmicky desetkrát sofistikovanější než Mozart. Nic proti Mozartovi Bajdové, jenom mně přijde absurdní ta obsese pravičáky jako tím tradičním uměním. Každopádně postupně se začnou v knize ztrácet další postavy podnikatelů a podle mě je celá tahle linie vystavená opravdu dobře. No, čemu už pomůže hlavně scéna, kdy v nějakém zapadlém podniku potká Dagny svého bývalého učitele filozofie, který té správné filozofie, o kterém se myslela, že, taky zmizel. A baví se spolu jako staří známí o tom, jak je ten současný svět k prdu a že dobře už bylo. A jen tak mezi řečí nabídne profesor Dagny cigaretu. No a ta cigareta je nejlepší cigareta na světě, takže se pak Dagny pouští do pátrání, kdo je vlastně vyrobil. Jenže na cigaretě je jenom logo zlatého dolaru a nikdo neví, kde se vzala. A dokonce i chemická analýza nedokáže odhalit, jak byla vyrobená. Jo, takže to, co začalo jako zdánlivě neproblematický odchod hudebního skladatele do důchodu, se začne postupně měnit v nějakou záhadnou a dost zajímavou vedlejší linii exodu geniu. A osobně si myslím, že kdyby rendová knihu asi o 800 stran zkrátila, nepokoušela se filozofovat a všechny její postavy by nebyly karikatury, tak by Atlasová vzpoura mohla být celkem pěkná a čtivá novela s tajemstvím. No, ale bohužel se tak nestalo. Každopádně vrchol první knihy pak představuje soudní líčení s Henkem Rirdenem, to je ten vynálezce té dokonalé oceli, a k soudu se dostal proto, že prodal nějakou malou dávku oceli podniku, který na to podle státních regulí neměl nárok. No a následuje zdaleka nejabsurdnější, nejvíc idiotská, a zároveň nejzábavnější část první knihy, nebo první části knihy, kdy se Rirden odmítne hájit před soudem s tím, že neuznává jeho autoritu. No a soudci jsou celý zmatení a nevědí, co mají dělat protože se na právech asi neučili, že obžalovaný prostě může na vlastní nebezpečí odmítnout právo na obhajobu. A celá tahle komická scéna pak vyústí v Henku proslov o tom, jak si všechny peníze poctivě vydělal a stát mu je chce pomocí daní a regulací ukrást. Načež všichni lidi v soudní síni slaví jeho chytrost a retorický talent a smějí se těm neschopným soudcům. Pro ilustraci cituji. Nejstarší soudce se naklonil přes stůl a promluvil uhlazeně posměšným tónem. Vy mluvíte, jako byste bojoval za nějaký princip, pane Rierdene. Jenže vám jde jen o svobodu vydělávat peníze. Samozřejmě, že si nepřeji nic jiného, než svobodu vydělávat peníze. Víte, co taková svoboda znamená? Pane Rierdene, zajisté, nechcete, aby vám bylo špatně rozuměno. Nechcete snad potvrdit všeobecně rozšířený názor, že jste člověk bez špetky sociálního cítění, který se ani v nejmenším nestará o blahobyt svých bližních a pracuje jen pro osobní zisk? Jistě, že pracuje jen pro zisk. Zasloužil jsem si ho. Síní zahučelo kolektivní zalapání podechu. Nikoliv pohoršené, nýbrž úžaslé. Soudci na pódiu před Jurjordenem mlčeli. Konec citace, omluvám se za koktavé čtení, ale mám tam hrozně malá písmenka na telefonu. No a přísám, že jsem nic nevynechal. Nic jsem neupravil a cituji doslova tak, jak je to v knize. No, zkrátka ale prohlášení podnikatele, že si svůj zisk zasloužil, protože pracoval, je pro loupežnické parazitické soudce naprosto šokující. A Riordan tím získá na svou stranu veřejnost, která byla na začátku proti němu, jo, jelikož je parazitičtí novináři zmanipulovali do názoru, že Riordan je asociální maniak. A mimochodem, Riordan je absolutní a totální asociální maniak. A to vyplývá z čehokoliv, co v knize udělá. Jak jedná se svojí rodinou, že vyhrožuje své manželce, že ji zmlátí a tak dále. Ale prostě on, když udělá něco psychopatického, vypravěčka nebo některá z ostatních e kapitalistických postav, ho za to pochválí. No. A ty souci jsou z jeho obhajoby tak perplex, že mu uloží jen nějakou zanedbatelnou pokutu, i když mu na začátku líčení hrozilo 10 let vězení. No, což tedy opět úplně nechápu, o co se Rendová pokoušela. Kde v této fázi knihy už žijeme vyloženě v dystopické a autoritársky ovládané společnosti, kde má veškerou moc nad běžnými lidmi i podnikateli, zkrátka ta vláda ve Washingtonu. A přesto ale díky neuvěřitelnému odhalení, že Rirdenovi jde o zisk, protože se ho zasloužil, až nikoho nenapadlo, tak to vede k tomu, že soudní systém totální marxistické společnosti, nebo totalitní marxistické společnosti, ten systém neví, jak se s tím má poradit. Jo? A úplně to vidím, prostě. Mila Dohoráková, je pravda, že se zradila socialistickou vlast? Ano, protože socialismus je špatný. A, ah, OK, dobře, dobře. 60 hodin veřejných prací, ať už se to neopakuje. Prostě úplně idiotské. Každopádně v tuhle chvíli jsem asi v polovině knihy, někde kolem strany 600, a vynechal jsem možná i desítky různých podzáplatek. Jo, mimo jiné, ten Hank Rearden řeší svoji parazitickou rodinu, která po něm občas chce peníze, což je strašné, protože si je nezasloužili. Mimochodem, nikdy se nedozvíme, co ti milionáři se svými penězi dělají. Jo, oni nemají žádné záliby, nejezdí na dovolenou, nekupují drahá auta nebo něco takového, no, prostě jen chtějí vydělávat. A dále se dají dohromady Rearden s Dagny Tegertovou, ale z toho ve výsledku nic nevyplyne, takže nemá cenu to řešit. A ten padouch, James Tegert, se zase seznámí s chudou, dočasně poníženou milionářku, která se do něho zamiluje, navzdory tomu, že James pořád mluví o nesmyslech, jako je sociální cítění a pomoc chudým státům. To je mimochodem další celkem znepokojivá část Atlasově vzpůry, jelikož všechny postavy jsou karikatury. Jo? A všechny zlé postavy neustále jednají špatně a všechny dobré postavy neustále jednají dobře. No, největší chyba těch dobrých postav je, že občas zapochybují o tom, jestli náhodou nejsou psychopati, což jsou, ale pak se ujistí, že ne. Jo? že jenom všichni ostatní jsou paraziti a loupežníci. No a James, jakožto vlastně hlavní paduch knihy, musí vždycky jednat špatně. Jenže jeho interakce s tou dočasně poníženou milionářkou je prostě po všech směrech v pořádku. Mimo jiné při prvním rande pozve k sobě domů a prostě s ní jenom mluví a pije a pak je odveze zpátky k ní. Což ona glosuje tím, že každý jiný muž v jeho pozici by situaci zneužil. A kdyby v v spouře existovaly ambivalentní postavy, tak by to nebylo nic divného. A jelikož je celý ten svět absolutně černobílý, tak mám pocit, že je to podané jako další z Jamesových slabin. Tedy, že není dost mužný, nebo co já vím, na to, aby se vyspal s ženou, která o to stojí. I když on prostě jenom nechce zneužít toho, evidentně, že jednak, že ona pilá a jednak, že on je proti ní prostě strašně vysoko postavený. Že? Co na tom, že by to z jeho pozice bylo očividné zneužití svého postavení. Ale tohle je celkový problém s postavou Jamesa. je, že se jako jedna, z, možná jediná postava chová normálně. Jo? Není to ani dokonalý robot, jako Iber e podnikatele, ani to není karikatura absolutního zla, jako všichni politici z Washingtonu nebo ti domněle marxističtí filozofové nihilismu a absurdity. No, ale to je s tím tak na okraj. Bude samozřejmě existuje spousta textů o tom, jak je Atlasova vzpoura sexistické dílo, ale tomu já upřímně nevěřím. Už protože protagonistka Dagny je žena, která se musí protloukat patriarchálním světem a vypravěčka i postavy na to pořád upozorňují. A mimochodem samozřejmě, že jsou to ti paraziti a loupežníci, kdo jako Dagny odrazují od kariéry, protože je žena. No ale tím si říct, že kdyby tu knihu napsal někdo dneska, byla by obvinění ze sexismu asi validní, ale vzhledem k do době, kdy kniha vyšla, byla v tomhle směru, myslím, celkem progresivní. Což ale nic nemění na tom, že James a jeho milenka jsou velice, velice podivné postavy. A mimochodem jako nedostatek progresivismu nikdy nebyl problém u Ayn Randové a obvykle u libertariánů. Jakoliv ty američtí jsou často zároveň křesťani, takže jejich volání po svobodě končí tam, kde naráží na jejich druhou ideologii, tedy křesťanství. A potom se můžou přetrhnout, aby, dejme tomu, obhajovali zákaz potratu či homosexuálních svazků. A mimochodem, teď jsem hádám tak v polovině knihy a tedy i v polovině videa, takže můžu udělat malé intermeco uh, věnované libertariánům. Protože je mi jasné, že jich na tohle video celkem hodně najde cestu. A chci jenom říct, že mě je libertariánství nebo ANCAP ze všech pravicových ideologií asi nejsympatičtější. A vlastně nejspíš spolu sdílíme celkem hodně hodnot. No, já jsem taky společensky liberální a progresivní, taky uznávám volný trh jako nejlepší dostupnou formu obchodu. Sice bychom se neschodli na detailech, protože já nevidím možnost, jak se vyhnout regulacím. Zastávám tu děsivě marxistickou myšlenku, že zdravotnictví a vzdělání by mělo být dostupné i těm, kdo na to nemají peníze. A to mimochodem není proto, že bych byl kdo ví, jaký lidumil, ale prostě proto, že když použiju to největší kliše, tak nechceme, aby ten budoucí vynález celé jako na rakovinu umřel nebo nedostal vzdělání, že? protože je z chudé rodiny. Jo, ale jinak vlastně proti libertariánům nic moc nemám. Aspoň tedy pokud si drží své ideologie a neotočí kdo, kdykoliv se jim to hodí. Jo, tím myslím spoustu pravičáků, kteří jsou hrozně libertariáni na okolo, ale jakmile jim Facebook nebo Twitter smaže příspěvek, tak křičí, že by se měli korporace regulovat. Jo. Ale tohle říkám jen proto, aby se, se nemysleli, že Atlasovu spouru hejtím kvůli ideologii. Ne. Hejtím i protože je to z literárního hlediska směšná špatná kniha. No, každopádně, když jsme si tohle ujasnili, Můžeme pokračovat s druhou polovinou knihy. No, takže Dagny a Hank Rirden objeví nákresy zázračného motoru, který je de facto perpetu mobile, protože přeměňuje energii uloženou ve větru nebo nějakou podobnou hovadinu. A Dagny objeví mladého inženýra, který by byl schopný motor podle toho blueprintu sestrojit, Ale když už se zdá, že to dokáže, tak ten inženýr odstoupí ze své pozice na protest proti novým vládním nařízením, která jsou de facto dalším krokem k socialismu. Dobře mimo jiné zakazují lidem skončit v zaměstnání, takže on jakoby na protest skončí v zaměstnání. Že? No a Dagny se vydá za tím inženýrem ve svém letadle, protože samozřejmě, že umí pilotovat letadlo, a jenže to se porouchá a ona spadne do utopického údolí. A tím se vyřeší ta tajemná zápletka na pozadí. A sice kam mizí všechny ty geniální mozky, které odmítají přistoupit na stále více socialistické tendence americké vlády. No a v tom údolí, Galtová rokla se jmenuje, tak tady žije zmiňovaný geniální hudební skladatel, všichni podnikatelé, kteří v průběhu děje mizeli, ten jediný dobrý učitel filozofie, se kterým se Dagny setkala v náhodném New lokálu a který dal zmíněnou dokonalou cigaretu se znakem zlatého dolaru. A tím se teda vysvětlí, odkud se cigareta vzala a vysvětlí se tím i to, že obyvatele utopického údolí příležitostně chodí na návštěvy do starého zničeného světa. A tenhle moment už nám jakožto čtenářům začne být jasné, proč se kniha jmenuje tak, jak se jmenuje. Dobře, no, Atlas byl fantické mytologie Titán, který držel na ramenou svět, země kvůli. V země plochu. No, takže Rendová názvem celkem explicitně říká to, co říká pořád dokola i ve zbytku knihy. Tedy, že titáni nesoucí na svých ramenou svět jsou právě biznesmeni, inženýři, umělci a filozofové. Ovšem, jenom ti pravicově smýšlející. Levicově smýšlející, biznesmeni, inženýři, umělci a filozofové jsou paraziti. No a kniha má být pokusem o to zjistit, co by se stalo, kdyby se všichni tíhle vzbouřili a nechali svět na pospas úředníkům. No, s tím, že kniha se odpovídá tím, že v takovém případě, v případě stávky těch titánů, by se svět sesypal v socialistickou dystopii. Což opět, abych knize přiznal i nějaké plusové body, tak ten název je podle mě zvolený pěkně. No. Ale zpátky k ději. No, tedy vládcem údolí je proslulý John Gold. Proslulý proto, že ve fikčním světě Atlasově vzpoury existuje pořekadlo, zároveň první věta románu. A sice, kdo je John Gold? A to nemá úplně jasný význam. Opakovaně je k němu odkazováno jako k nějaké pouliční, lehce vulgární antírce a znamená to něco ve smyslu, jako, koho to zajímá, s tím se nedá nic dělat. A když prostě nevíte, co odpovědět, nebo si nevíte rady, řekněte, kdo je John Gold. No. A ukáže se, že John Gold byl vynálezcem toho zmíněného perpetuum mobile motoru. A jako první z podnikatelů si uvědomil, že se svět řídí do komunistického pekle, takže preventivně založil svoji rokli chráněnou neprostupnou kouzelnou stěnou. A evidentně disponující všemi zdroji potřebnými na to, abyste si mohli zřídit malou soukromou utopii. Viz videa kanálu Knowing Better nebo Thought Slime, kde oba autoři přirovnávají anarchokapitalistické myšlení k Minecraftu. A případně vy hru Bioshock, která se zamýšlí právě nad tím, co by se doopravdy stalo, kdyby někdo podobnou kapitalistickou utopii založil. Spoiler alert, narazil by na problém, že i tam musí někdo uklízet záchody. Každopádně Dagny se do Johna Golta zamiluje, samozřejmě, protože vždycky největší alfačet získává Dagny. A Henka Rierde prostě pustí k vodě, ale on to přijme a zůstává s Goldem kamarád. Kde zkrátka Gold je ještě o dva, tři levely větší alfačet a je to ještě větší a chytřejší Uber e kapitalista, Uber e inženýra, Uber e filozof. A v údolí se setkáváme i s dalšími podivnými charaktery. Mimo jiné s Pirátem Ragnarem, Daneskildem, který chudým bere a bohatým dává. Opět naprosto geniální postava. Cituji z rozhovoru mezi Ragnarem a Rirdenem. První promlouvá Ragnar: Dal jsem si za úkol zničit jistého člověka. Zemřel před mnoha staletími, ale dokud nebude z obecného povědomí vymazána poslední zmínka naději, nebudeme moci žít ve slušném světě. Kdo je to? Robin Hood. Rirden není nechápavě zamrkal. Byl to loupežník, který bohatým bral a chudým dával. Inu, já jsem pirát, který bere nemajetným zlodějům a vše vrací zpátky produktivním boháčům. Bohatým beru a na chudé seru. Ragnar je další a ab, ab, úplně absurdní postava, protože zabavuje všechny americké lodi vezoucí humanitární pomoc jiným státům. A i když nechám stranou absurditu toho, že je prezentovaný jako kladná postava, jakkoliv na něj ostatní ibr e kapitalisti hledí trošku skrz prsty, ale tak prostě nemůžu přijít na to, jak to dokáže, aniž by si to všimla a něco s tím udělala americká armáda. Že rendová zrovna existence státní armády a policie podporovala. A pokud byl Ragnar tak bohatý a mocný, že dokázal porazit armádní loďstvo, tak tím rendová vyvrací sebe samo. Protože vlastně přiznává, že v anarchistické kapitalistické společnosti by korporace prostě jenom nahradily úlohu a moc státu. Jenom s tím rozdílem, že jejich vládci by nebyli volení demokraticky, ale svou moc by zdědili, že? nebo si ji koupili. Jinými slovy, feudalismus. Ale opět logiku od téhle knihy nečekejte. Na což vyznívá obzvlášť absurdně vzhledem k tomu, že Rendová byla logikou posedla a tři oddíly knihy pojmenovala podle Aristotelových logických axiomů. A když už jsme u toho, tak jako příklad objektivní pravdy uvedla Rendová to, že letadlo je objektivně lepší dopravní prostředek než bicykl. Každý, myslím, dokážete bez nějakého velkého přemýšlení uvést nějaké čtyři, pět důvodů, proč tohle prostě není objektivní pravda. Že? Prostě. Skočíš do Alberta pro rohlíky? Jo, jo, jenom na startuje letadlo. Ale abych se ještě vrátil k Pirátovi Ragnarovi, tak i tady opět vynikne nechtěná komičnost díla. Vře Ragnar později vysvětlí, že peníze u z lodí s humanitární pomocí vrací milionářům a to přesně takovou částkou, kterou museli státu odvést na daních. No, takže on je ten naprosto jako objektivní pirát, který jako nedá nikomu nic zadarmo, jenom vrátí těm podnikatelům to, co jim stát údajně ukradl. No a vyplácí ty částky zásadně ve zlatě, které má podle rendové objektivní hodnotu. Takže opět, já sice nevím o ekonomii prakticky nic, ale za to vím, že zlato rozhodně nemá objektivní hodnotu. Že? Z těch v určitých situacích je vám zlato k ničemu. A to nechávám stranou etiku celé záležitosti. Vys, poklad na stříbrném jezeře, mimochodem. Jo, protože Ragnar krade peníze chudákům, kteří si bohatství nezasloužili, čímž je myšle na humanitární pomoc chudým státům. A já nějak nerozumím tomu, jak si lidi v socialistické Evropě nebo Jižní Americe nezaslouží humanitární pomoc. Protože očividně není chyba těch nejchudších, že je ožebračili jejich vládci, pokud teda to vezmeme paralelně s Amerikou. Jo, a i když bychom přistoupili na pravidla rendové, že jakékoliv zásahy vlády do ekonomiky vedou k postupné přeměně režimu v socialistické peklo, což očividně není a nikdy nebyla pravda, Jo. A zároveň Rendová sama si dává záležet, aby ukázala, že socialistické směřování není vyžadované většinou společností. A že ho pouze prosazují zákařné politické elity, zatímco běžní lidi jsou pracanti, kteří chtějí pracovat, aby se nemuseli stítit za to, kde vzali na chleba. A při jakémkoliv setkání s davem obyčejných lidí, ti to osloví i a nedávají na vládu. I když zároveň je většinová společnost prezentovaná právě jako ty paraziti, kteří nechtějí pracovat. Opět, ekologicky jako je ta kniha totálně nekonzistentní. No. A jak jsem dosud měl jisté problémy s ideologickou stránkou knihy, i když jsem se snažil být tolerantní, tak v této fázi příběhu pak dojde k epizodě, která myslím naplno obnažuje, že Randová byla totální a sociální monstrum, pravděpodobně i psychopatka. Dobře, dojde k nehodě vlaku, při které zahyne většina pasažérů, což by nebylo nic divného, protože ve fikčním světě Atlasově v spoury dochází k nehodám pořád, evidentně kvůli vládním regulacím, které nevedou k větší bezpečnosti dopravy, ale naopak. A prostě protože se tak autorka rozhodla, že Divné je ale to, že Rendová začne po nehodě vyjmenovávat, kdo ve vlaku seděl a proč si zasloužil smrt. A ona jako neřekne přímo, že si zasloužil smrt, ale tohle je přesně ten moment, kdy musíme my jako interpreti prostě sebrat odvahu a říct, že to tak zkrátka bylo myšlené. I když autorka by to třeba odmítla přiznat. Ale posuďte sami, omlouvám se, že teďka bude fakt dlouhá citace a upozorňuji, že některé odstavce zkrátím, aniž by se tím ale změnil jejich význam. No, příležitostně budu přerušovat vlastními komentáři. Cituji. Říká se, že nehody jsou dílem nešťastné náhody. A jsou tací, kteří by dozajisté tvrdili, že pasažéři komety nenesli žádnou vinu na tom, co se jim přehodilo. Teď ale očividně přichází vysvětlení, proč si tu proč nějakou vinu nesli. Muž v Lužkovém kupé A, vozu 1, byl profesorem sociologie, který učil, že individuální schopnosti jsou nepodstatné, že individuální úsilí je pošetilé, že individuální svědomí je zbytečný přepych, že neexistuje nic jako individuální mysl nebo charakter nebo úspěch, že vše je dílem kolektivního úsilí a že nezáleží na jednotlivých lidech, nejbrž na společnosti jako celku. Opět nejsem sociolog, ale jako pokud vím, tak nikdo nic takového netvrdí. Jo, aspoň marxisti ne. A ty bych si to podezříval nejvíc a pochybuji, že existují nějací sociologové, kteří tvrdí, že, že prostě individuum nic neznamená. Že. Ale nevadí, pokračujeme. Lehátkové kupé číslo 7, vozu 2, patřilo mladému novináři, který psal, že je správné a morální užívat donucovacích prostředků v zájmu dobré věci. Což je mimochodem očividně pravda, že jo. policie a armáda a tak dále. Novinář nikdy nevysvětlil, co je podle něj dobré. Nejbrž pokaždé jen mávl rukou, že to tak nějak cítí. Byly to pocity, nepodepřené fakty. Takže máme staré, dobré, levice nemá fakta, ale jenom pocity. Což opakují pravičáci dodnes, ale přesto to, jak se nedokážou dokázat. Dále. V lehátkovém vozu, kupé 10, vozu číslo 3, byla postarší učitelka, která celý život vychovávala ze svých svěřenců zakřiknuté zbabělce. Nebo tím vštěpovala, že vůle většiny je jediným měřítkem dobra a zla to máme prostě útok na demokracii, který je taky častý u libertariánů. A zároveň je to hrozně zbabilý útok, že jo? Protože prostě, jako opět, který zastánce demokracie tvrdí, že většina má vždycky pravdu. Jako, všichni víme, že demokracie občas selže, že to je špatný systém. Nebo ne špatný, ale nedokonalý, že jo? Ale dobře. Ale jo, jenom jak říkám, prostě jakákoliv ideologie, kterou Rendová představí, je karikatura. Pokračujeme. Muž v kupé H, vozu 5, byl podnikatel, který získal svůj rudný důl díky státnímu úvěrovému programu. Takže tady máme zase ten strašný zločin, že si podnikatel půjčil na své podnikání. Muž na sedadle číslo 5, vozu 7, byl dělník přesvědčený o tom, že má právo na práci, ať už o něj zaměstnavatel stojí nebo ne. V lehátkovém kupé 6, vozu 8, cestovala odborná asistentka, která pevně věřila, že co by spotřebitel má právo na dopravní služby, ať už je majitelé železnic, v dané oblasti chtějí poskytovat nebo ne. Takže mimochodem tohle je taky že, takový trošku sebeporážící argument, na jak se to řekne. Protože že jo, samozřejmě jako podnikatelé, pokud děláte rěmi tomu železnici, tak samozřejmě vás nikdo nemůže nutit, abyste ji vedli někam, kde se vám to nevyplatí. Ale opět od toho je stát, že jo. Prostě stát může zajistit dopravu, cesty nebo prostě poštu pro lidi, kteří žijou v nějakých odlehlých oblastech, kam se podnikatelům nevyplatí jezdit. A opět jako takhle funguje stát. <laughs> Takže nevím, proč je tohle argument. Ale dále. Lehátkové kupé 2 vozu 9 patřilo profesoru ekonomie, který volal po zrušení soukromého vlastnictví a hlásal, že inteligence nehraje v oblasti průmyslové roli, výroby vůbec žádnou roli. Což je opět parodie marxistického uvažování, protože ani marxisti nechtějí rušit soukromé vlastnictví, že jenom vlastnictví výrobních prostředků. A nemluvě o tom, že by někdo tvrdil, že inteligence nemá v průmyslu roli, cože? V lehátkovém kupé vozu 9 cestovala žena v domácnosti, která věřila, že má právo udělovat politikům, o nichž neví z hola nic, pravomoci, kterým ani v nejmenším nerozumí. Tedy jinými slovy, žena v domácnosti nemá kafra do politiky. Konec situace. No zároveň nezapomeňte na to, že Rendová zároveň říká, že zmíněná žena v domácnosti se zasloužila svou smrt, stejně jako ostatní jmenovaní pasažéři, kteří se nějak provinili. Jo, a navíc se provinili buď jenom tím, že nežili podle preferované filozofie autorky knihy, a nebo tím, že jim autorka přisoudila nějaké absurdní názory, karikatury názorové. A mimochodem zastánce Randové můžu argumentovat, že je to nadsázka v rámci antutopického žánru. A to není tak jednoduché, že je to zároveň filozofický román, ze kterého lidi extrahují myšlenky a aplikují je v žitém světě. Že tady opět neplatí striktní oddělování autora od vypravěče, autora od myšlenek obsažených v díle, případně od následků, které to dílo má v reálném světě. Jo? Tohle jsme řešili, tohle pořád řeším s někým, když zmiňuji prostě křesťanství nebo Bibli a říkám, že tam jsou nějaký hovadiny ve starém zákoně. A pak mi někdo napíše, že to tak nebyl myšlený. Tak, no, dobře, to je super, ale jako když to tak celý středověk prostě ty lidi vykládali a na základě toho prostě jednali tak, jak jednali, tak je celkem jedno, jak to bylo myšlený, pokud to mělo nějaký důsledky v reálném světě. Jo, a to samé platí o Inrendové. No, ale upřímně řečeno si myslím, že jsem už vysvětlil, co jsem vysvětlit mohl. Už jenom dokončím děje a dostaneme se k nějakému závěru, už mě to přestává bavit. A tedy John Gold se rozhodne vrátit do New Yorku, kde napíchne rádio a má několikahodinový proslov klidem, ve kterém prostě opakuje předtím již knize milionkrát opakované myšlenky. Akorát, že jako víc filozoficky furt cituje Aristotela, což nemají ti paraziti šanci pochopit, ale co na tom? No a potom ho zatknou zástupci státu a mučí ho elektrickým proudem, což je mimochodem scéna úplně očividně ukradená z Orvela a z jeho místnosti One One, ale rendové plagiátorství by bylo téma na samostatnou epizodu. No a nakonec to dobře dopadne, vláda padne a podnikatele se vrací ze svého utopického údolí, aby převzali vládu nad světem a dali ho do pořádku. Takže abych to nějak schrnul, protože nemá smysl, abych vypočítával snad ty dalších absurdit, nelogičností a směšných tvrzení skutku. Podle mého názoru je kniha Atlasova vzpoura absolutní výsměch literatuře a filozofie. Rendová se ohání morálkou, ale pak nám vysvětluje, proč se kdo zasloužil zemřít. Ohání se logikou a objektivismem, aniž by uměla aplikovat základní pravidla logiky, aniž by vůbec chápala význam slova objektivní. Rendová se považovala za umělkyni, a sice geniální umělkyni, ale přitom psala směšně a špatně. Považovala se za filozofku, ale neprokázala hlubší znalost jenom jediného filozofického směru, který kritizovala. A podle mě neprokázala ani kdo ví, jak velkou znalost Aristotela, kterého tak zbožňovala evidentně. A jak už jsem řekl několikrát, ta kniha má některé světlé momenty. především budování záhady ohledně mizejících géniů a dále sice nechtěnou, ale o to zábavnější komiku. To ale nemůže ani zdaleka vyvážit všechny zápory, které kniha má. Jo. Osobně, kdybych byl nakladatel a Rendová za mnou přišla s rukopisem knihy, taky doporučím, ať knihu o nějakých 800 stran zkrátí, vykašla se na pokusy o filozofii a svou ideologii, a ti radši ponechá prostě v tom, že celý příběh se bude točit ohledně toho, že ze společnosti směřující k socialismu se začnou ztrácet odpůrci režimu a budují si vlastní kapitalistickou společnost. Jo? To je v pořádku, pak by z toho mohla být celkem pěkná mainstreamová knižka z prvky tajemství a trilerů a romantiky. Inger Rendová zkrátka očividně postrádala jakoukoliv schopnost sebereflexe. Což si mimochodem můžeme doložit nejenom z jejich zápisku, což bych vám taky mohl citovat, kde o sobě psala, že si myslí ze vší skromností, že je geniální. Ale můžeme si to doložit i posledním citátem z knihy, kdy jeden z těch hodných v uvozovkách profesorů vidí na představovačce nové ničivé zbraně intelektuály, reprezentující tu novou vládnoucí třídu, o kterých se dočteme následující. Cituji: Viděl útočně defenzivní muže a nevkusně oděné ženy. Viděl záštiplné, nevraživé, podezřívavé tváře v nich se zračilo to jediné, co se s pravým intelektuálem nemůže slučovat. Nejistota. Konec citace. A tohle podle mě vypovídá o mnohem. Vře opět, neříkám, že z pozicí intelektuála se nemá pojit jistá dávka arogance a sebevědomí. Aspoň dva veřejného intelektuál. No bez toho se neobejdete. A čas od času pak zkrátka musíte přiznat, že jste neměli pravdu, nebo jste se dokonce zasměšnili. Jej. Stává se. Ale tvrzení, že nejistota je to jediné, co se neslučuje s pravým intelektuálem, je opět důkaz naprostého nepochopení intelektuálního a vědeckého procesu, který je ze své podstaty založený na nejistotě. Dobrý vědec nebo myslitel prostě musí pořád ovšem pochybovat. A i v případě, kdy, že se dostane do fáze, kdy si je vlastními závěry jistý, tak musí nastoupit jeho kolegové a pochybovat, ověřovat, testovat, replikovat pokusy a tak Prostě věda si musí být jistá. A rendování jsme o své pravdě nepochybovala. No, nepochybovala ani o svém spisovatelském talentu a o svém filozofickém talentu. A jak se zdá, tak její následovníci je na to skočili. A opět, jo, pokud jste libertariáni chcete obhajovat dílší myšlenky a to své spory, tak s ní nemám problém. A nejspíš se na mnohem shodneme. No, pokud ale chcete obhajovat na základě téhle knihy celou její ideologii, tak jste, myslím, při nejlepším sociopati. A pokud si myslíte, že je ta kniha dobrá i z umělecké stránky, tak prostě lžete sami sobě. No, zaslepení důvěru v ideologii té knihy. No, a očividně jsem to spoustu neřekl. A chápu i některé dobové okolnosti, o kterých jsem nemluvil a mohly by sloužit jako obhajoba randové. rendové. Dejme tomu útoky médií na Carnegieho a Rockefeller, jejich charitativní činnost. Jo, fakt, že některý průmyslníci té doby byli skutečně zároveň inženýři. Jo? Ale nic z toho prostě nemění prostý objektivní fakt, jak by řekla Rendova. Není to objektivní. Že kniha Atlasova vzpůra je literární a filozofický odpad. Jehož hodnota je čistě propagandistická opět to mimochodem neznamená, že by neexistovala solidní literatura zastupující podobná ideologická východiska. Přečtěte si to míze se. Friedricha Hayka. Vlastně je starý dobrý John Locke, má k podobným úvahám blízko. A když si přečtete tyhle tři a ze současných autorů si pustíte na YouTube, dejme tomu, já nevím, Voltra Bloka nebo z našich toho Martina Urzu, tak máte, myslím, solidní výbavu na to, abyste si mohli ujasnit, jestli vám jsou libertariánské ideje nějakým způsobem sympatické. Ale v Atlasově vzpouře vážně nenajdete nic víc, než nechtěnou komiku a nechtěnou sebeparodii autorky. A ta, autor, autorky, která byla tak strašně přesvědčená, že má talent, až ji to nakonec lidi uvěřili. A ještě úplně na závěr bych měl si pochovali tady na kladatelství Argo, které knihu vydalo v češtině, protože jsem na těch 12 stránkách našel naprosté minimum překlepů. Jako snad jenom jeden jsem našel, což je úplně geniální editorská práce. Samozřejmě tam je těch překlepů víc, ale Nenašel jsem je. A, no, ale prostě redaktoři i překladatelé si s tím dělali práci. I když bychom mohli argumentovat tím, že tu poctivou dlouhou práci mohli věnovat něčemu užitečnějšímu, ale to už byla zkrátka jejich volba. Snad tím to aspoň vydělalo. No a to je pro naše všechno. Takže znáte to. Jestli se vám to líbilo, dejte anarchistický like, objektivní koment, celá si můžete koupit náš merch, nebo nás můžete logicky objektivně podpořit i na kapitalistickém korporátním patronu. Jenom vás musím varovat, že firma na potítku je anarchosyndikalistická. Protože společně s daném vlastníme výrobní prostředky firmu řídíme demokraticky a o zisk se dělíme rovným dílem. Ale ve dvou si to dělá o dost z nás než v 60, že? Jinak jsme kapitalisti jak noha, takže žádný strach, můžete nám poslat peníze. A omlouvám se, že příprava videa trvala tak dlouho, ale to je prostě daní za to, že jsem musel přečíst takovouhle bychle, abyste ji vyčíst nemuseli. Příště musíme udělat něco z Patreonu, Máme tam kunderu směšné lásky a máme tam něco od Virginie Wolfové, takže nejspíš udělám maják. Takže nejspíš bude příště Virginie, potom možná zase nějaká propaganda, potom směšné lásky a pak už zase začne nový školní rok, takže se začnu nějak přizpůsobovat situaci. A první dva týdny v srpnu budu mít dovolenou a Dan bude někdy v tu dobu rodit, takže nevím, jak to bude vycházet, ale nebojte se. I když budou videa vycházet méně často, tak s tím nekončíme. Takže se mějte hezky a čau.